Termín pro podávání přihlášek na Hornicko-geologickou fakultu, nejstarší ze 7 fakult Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity, se kvapem blíží a lákání středoškoláků pro další studium nejen z Moravskoslezského kraje, ale doslova z celé České republiky i sousedních států, tak nabírá na obrátkách. Fakulta proto letos už podruhé uspořádala den otevřených dveří. Chtěli jsme vyhovět všem, kteří se nedostali na vysokou školu a ukázat jim, že jsme opravdu moderní fakulta, moderní vysoká škola, takže jsme spojili i den otevřených dveří s mineralogickou burzou a nabízíme nejenom 22 oborů, na které se mohou přihlásit, ale také ukázku toho, co se na naší škole učí a že máme skutečně unikátní sbírky, čili to studium v souladu s přírodou, jak to deklarujeme. V současnosti Hornicko-geologická fakulta Ostravské techniky nabízí v bakalářském, navazujícím magisterském i pokračujícím doktorském studiu celkem 4 studijní programy, a to hornictví, geodézie a kartografie, nerostné suroviny a geologické inženýrství. Přitom většinu z těchto studijních programů nabízí právě jen Vysoká škola báňská. Hornictví a geologie v tom pojetí, jak u nás geologie je, tak lze studovat pouze na Vysoké škole báňské technické univerzitě Ostrava. Je tomu tak už 163 let, od kdy Vysoká škola báňská vznikla. Letos, myslím, je 163. rok její existence a to hornictví zvláště bylo výlučně pouze na této škole. Geologické obory samozřejmě se studují na univerzitách, ale není to geologie inženýrská, ale taková přírodovědní do jiných oblastí. Já si myslím, že Hornicko-geologická fakulta je fakulta s názvem veskrze historickým, ale struktura je naprosto odlišná a potřebujeme dostat tyto informace mladým lidem. A já si myslím, že řada mladých lidí má zájem o přírodu, ochranu, o přírodní vědy. Nakonec i tady to setkání mineralogické můžeme vidět, že tam jsou krásné věci a že toto v těch mladých lidí může vzbudit zájem. Počátek Ostravské hornicko-geologické fakulty sahá do roku 1716. Tehdy byla v Jáchymově založena nejstarší báňská škola na území dnešní České republiky. V průběhu staletí se pak měnily forma a délka výuky, působiště výukových institucí i organizační podoba báňského školství. Poslední významnou změnou byl přesun Vysoké školy báňské do Ostravy v roce 1945, po kterém v 50. letech minulého století následovalo dělení školy na fakulty. Současná Hornicko-geologická fakulta pak vznikla v roce 1959 spojením samostatné Hornické fakulty a Geologické fakulty. V současnosti navštěvuje zhruba 4,5 tisíce studentů. Mnozí z nich přitom získávali první informace o fakultě i studiu na ní právě na dnech otevřených dveří. Konkrétně potřebují vědět ti zájemci, co ten obor obnáší, co budou studovat. Je vidět, že když se setkávám s budoucími maturanty, častokrát kladou otázky, na které právě taková akce jim určitě dá odpověď. Absolventi Ostravské hornicko-geologické fakulty vzhledem k tomu, že studují v České republice ojedinělé obory, dlouhodobě nemají problémy s takzvanou uplatnitelností. Podle univerzitních statistik jich téměř 3/4 okamžitě po úspěšném ukončení Vysoké školy báňské najde práci, ať už po celé České republice nebo zahraničí. Jsou tady obory, které jsou jedinečné, které žádná jiná vysoká škola nebo fakulta v České republice nenabízí. Tam samozřejmě ta uplatitelnost je naprosto 100%. Jsou obory, které na jiných vysokých školách ty obory jsou studovány taky. Tam potom samozřejmě závisí na tom, co ti studenti mohou svým zaměstnavatelům nabídnout navíc, jak na své kariéře začnou pracovat už vlastně tady na té škole. Termín pro podávání přihlášek na Ostravskou hornicko-geologickou fakultu je do 30. dubna 2012. V případě, že některé obory nebudou zcela zaplněné, se tento termín prodlužuje do 15. srpna 2012. U vybraných oborů je potřeba úspěšně složit přijímací zkoušky. Ty pak proběhnou od 15. do 30. června 2012. Vidíte tam ty dělníky? Ano, vidím.
důležité doslova životní rozhodnutí čeká na studenty druhého ročníku fakulty stavební Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity. Musí si totiž vybrat studijní obor, kterému se budou nadále věnovat. Pomocí měla i neformální akce, která představila všech 7 nabízených oborů. Je to aktivita studentů, která samozřejmě vznikla před 10 lety za podpory vedení fakulty stavební. Myslím si, že to je dobrá aktivita, kterou i já nadále podporuji. A k čemu přispívá? Přispívá k neformálnímu setkání studentů i pedagogů a ostatních i zájemců o studium, kde si studenti představují své obory studijní. A představují je takovými netradičními způsoby, ať to není moc vědecké, ať to není moc učební. Vysloveně recesistická akce nese i neformální název – Míchačka. Míchačka to je vlastně akce podobná skoku přes kuží, která se modifikovala z fakult hornických. A pak jsme měli skok přes zeď, ale ta se nám nevyplatila, takže máme stavařskou míchačku. 7 týmů vždy představovalo jeden studijní obor, tedy geotechniku, dopravní stavby a dopravní inženýrství, realizaci staveb, konstrukci staveb, technické zařízení budov, stavební hmoty a diagnostiku a městské inženýrství a facility management. Prvním úkolem bylo představení oboru zábavnou formou. Ke slovu se tak dostaly vtipné scénky, zpěv, pantomima nebo recitace. Zručnost pak soutěžící museli prokázat při otevírání láhvového piva různými stavbařskými nástroji, zvláště když jedním z nich byl obyčejný kus kancelářského papíru. Tvořivost 7 týmů pak prověřila disciplína, při které soutěžící museli vytvořit sochu nebo jakýkoliv jiný předmět z klasické tvárnice. Jeden z týmů tak mohl dokonce provést zátěžovou zkoušku mostu přímo před porotou. Praktické dovednosti ze stavby soutěžící ukázali v zatloukání 7-centimetrových hřebíků do trámu. Že bychom to vyhodnocovali podle systému jakosti, to určitě ne, ale ta zpětná vazba, když se s nimi setkávám na takovém neformálním setkání děkanky se studenty, tak se jim to líbí a myslím si, že někteří studenti je dokáží motivovat, protože dokáží ten obor představit zábavněji než třeba některý pedagog. Nejlépe všemi 4 disciplínami prošel a putovní míchačkový pohár stavební fakulty Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity za rok 2012 tak nakonec získal tým zastupující studijní obor geotechnika. Druhý skončil tým realizace staveb, pomyslný bronz pak získal tým konstrukce staveb.
Přiznám se, že jsem se trochu obával těch statistik, protože náš region je zatížený velkou nezaměstnaností a ta má nepochybně vliv na uplatnitelnost našich absolventů. Nicméně ta čísla jsou mnohem lepší a jsou taková, že máme asi 6,9% nezaměstnaných bakalářů, 5,6% nezaměstnaných inženýrů a asi 1,3% nezaměstnaných doktorů, což je v podstatě skutečně číslo, bych řekl, velmi optimistické a pozitivní. Důležité je, že nejsme horší než ostatní, naopak si myslím, že patříme k těm lepším. Ve srovnání s technikami jako třeba VUT nebo ČVUT máme mnohem lepší uplatnitelnost například právě v oblasti bakalářského studia. Ve srovnání třeba s Karlovou univerzitou nebo Univerzitou Masarykovou máme lepší uplatnitelnost našich doktorů. To je, myslím, opět důležité, protože to ukazuje, že patříme mezi ty nejlepší v České republice. Stále platí to, že bakaláři nacházejí hůře práci. Je to z části dáno tím, že stále si naše praxe na bakaláře nezvykla. Je to rozdíl oproti zemím, jako jsou třeba Spojené státy nebo Japonsko, Korea, Tajvan. Tam přece ti bakaláři nacházejí práci mnohem snadněji, protože tam je bakalářské studium dominující. U nás přeci jen pořád převažuje dojem, že pokud ten dotyčný není inženýr, tak vlastně není vysokoškolsky vzdělán, ale to si myslím, že není správně a je třeba to nějakým způsobem změnit. Trochu se to mění s příchodem investorů ze zahraničí, kteří naopak právě mají zájem o bakaláře. Děvča, nosím, máš, nejde.